Já mám byl tak lulas. Hele, už byl normálně to fe. Kurva. Aha, to co je? To co je? No to automaticky přeskakuje kraje. Čum. Já sama nic nemačkám. Ha. Thunder shotgun. A, what the fuck? Kotka nebo fanka do piče. To je divný. Má jenom jedena, nejenomá. Má strašně málo sensku kámo na tom skoupu. Co? Oh shit! Stále píče. Káže, jak tohle střílí. Však myslím, není žádný rozdíl, ne? Stále ty dvě stejný brokovnice, vole. Čo, to je NPCčko, ne? Má za reakce. Aha! Tam jaký je rozdíl mezi těma dvoma shotgunama, jsou úplně stejný do píče. Já se vezmu asi tohle, ta byla mě reálně lepší, kámo. Než ten Scar. Počkej, upgrade. Wallhack. Píče, to bude pojeb. Kurva. Kamo, do píče! První hra, ty piče, už to tady tomu velím, tady tý hře. Ne! Piče, jak si to moje auto volá. Co je? Jmenuje se Snipa ve hře. Já chci mojí motorku, ale chci lootat toho týpka. Ale... Kam šel? Děvko. Kde je ten loot? Tam. Co
Jaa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 a
Christ! Jdi do píči! Come on! Come on, dippy! Jsem rád, že ožrali Jonesy píče, který se sotva hýbe. Kde je mít? Děcko, fr. Kde to mě... Napíče teďka ty pek sám neku fenoči. Jsou granáty. Já jsem trošku v hovnech, jak to. Pičo. To fuck out, vole, do montáže. Ty jdeš, kamaráde, ty jdeš. Ty chceš taky? Není problém, bro. Jseš tam? Válo FNA nebo co je lepší? Nevím, když jsem kvitnul FNA, abych hrál Válo, tak zkusá do Kingu. To by to tak asi mohlo být. Já nevím, jako já mezi těma brokovnicama a dvouma nevidím žádný rozdíl. Tady to dává nula. Myslím, že tady ta hra je strašně nepřehledná, ale že vůbec nevíte, kdo je do píči. No konečně, kámo, nevěřím. Tak hádám, že to klasicky bude 1v2. Ještě. Se nejpojím skočit tím kladivem, kámo. Pozdrav, vole, Solary. Chapter 18. Jaká, já se bojím, že to přeletím. Já to bořím po jednom. To je dog shit. Takže get the fuck out. Krále zpět na trůnu. Aha, triple edit. No way, right now.